Mě strašně moc překvapil a přijel tady za náma. Na zdraví. Snídaně. Hashtag sexy záběr. Ta nudle tam. Ahoj všichni, zdravím vás z ostrova Kufol Nejsi. Často se mě ptáte, proč nejezdí s náma teďka na dovolenou. On totiž má strašně moc práce, ale tentokrát mě strašně moc překvapil a přijel tady za náma a já jsem tak šťastná. Tak ho asi tady v tom vlogu uvidíte. No a teď je 9 hodin ráno. Já stávám trošku díl na dovolený. A tady v tom hotelu nám každý ráno připravují košíček a je to jakoby překvapení, co je v tom. A to je naše snídaně vždycky v tom košíčku. Tak jsem strašně zvědavá, co dnes budeme mít k snídaně. Snídaně. Tady je ten košíček a tady nám uvařili tady to. Nevím, co to je. Ta obaleta není? Jo. Omeleta. A co je v košíčku dneska? A dneska tady jsou úplně jináčí věci než včera. Croissant. Tady to je plněný jablíčkovo. Až tady je něco velkýho. To je chlebíček, není? Jo, to je trpný. Je. No, rozpekl chleba, ten pán. Je to chlebíček. Je v té omeletě. Jo. Je to spadlo tady. Ježiš. Asi. To jsou housky. Jsou rozpečiny. Tři. To peklo normálně teď, když jsme tam byli. Tak to si dám. Já si vždy beru kousíček od všeho, aby jsem to ochutnala. A když mi to chutná, si beru i další. Moc dobrý. Nesnídala jsem se a teď udělám room tour. Tady jsou dveře. Koupelna. Tady je sprcha. Umyvadlo. Náš pokoj. Druhá ložnice. Tady mám kastříha vlogy, aby mohli vyjít na kanál. Tak se jde takhle dobře. A tady je kuchyň. Když jsme sem přijeli, tak tady bylo strašně moc věcí. Tady bylo tolik vloček až sem. A tady jsou chlebíčky, různý marmelády, biškoty. Tady nám upekli to chleba, jak jsem měla k snídaně. Tady jsou kafe, čaj, Nutella, ovoce, Nespresso, to je na toast. A tady se dělá kafe a tady pěna. A tady to všechno jako bylo na pokoji, když jsme se přijeli. A lednička taky byla plná. Co normálně jako neděje, já nevím, ale bylo to strašně hezký, který bylo jídlo. Tady nám dali oříšky, nějaký sladkosti a tady to je nějaký pití. Ne, pro mě asi. A tady je kanapé. A tady je balkon, tady strávíme hodně času, vždycky tady. Ale psi ještě. A tam mám výhled na moře. Ach, sluníčko. Já jsem úplně oslepaná. A pak tamhle snídáme. Tak je 11 hodin dopoledne. A my jdeme na pláž. Teď to je poprvé, co ten pláž máme skoro u toho hotelu. Nějakých... To je druhý ostrov, takže... Jo, jo, ale... Ale i minulý rok jsme neměli. Že? No, nikdy jsme neměli, ale tady je to tak strašně malinký, že tady všude dojdete pěšky. Takže chodíme na pláž... No, všechno je 200 metrů od hotelu. No, takže teď jdeme na pláž pěšky, už tam budeme. A je to tady nádherný ty pláže. A odpoledne vezmeme taxíka, tady říká jeden. Tady je jeden taxík na celý ostrov a pojedeme na nějakou jinačí pláž, jako ta by se taky dojít, ale
docela dneska horko, takže bychom museli docela dlouho, viď? Ale lidi, jako dneska jsme nechali trošku chleba od snídaně a Sofie jde krmit rybičky. Jo. Tak má z toho Vánoce. Jako, já jsem Vánoce na kufoný si. Protože naposledy, co jsem to udělala, tak mě štíplo něco tady. A tady ty nekoušou ty rybičky, co jsou tady. Tady no. Jsou hodní rybičky. Jestli půjde někde. Tady je spoustu radců, ne? Nějaký radce, kdy to jenom sebrstí. Uvidíme, to je nějaký zážitek. Já to budu natáčet všechno, lidi. Jo, jo, jo. Už jsme u vody, lidi. To je přístav. Ale to je přístav. Ježiš, to je ledový. Lidi, ale je to jedno, jako můžeš nevlézt do toho, je to tak nádherný tady. Lidi, tak se budou muset ponořit. Ježiš, to je studený. Lidi, to je strašně studený. 3, 2, 1. Chlebíček. Já to vlastně do ušči, a co dělám? Kde je mamče? Kde je mamče? Ahoj, tak jaký nesi žralok, jo? Je. A teď taťka jde krmit racky, takže on má být tipňoučky. Doufám, že nás tedy neklovne, ale já vám to natočím. It's showtime! Lidi, koukejte, tam jsou moje kámoši, Rackové. Ježiši. Lidi. Teď plavinka. Tady je to dost hluboký, lidi. A tady jsou Rackové, rybičky, spoustu života. Lidi, já už tady vystačil. Čau, mamčo. Hlavně ignoruje Katka. No Katko. Čo Kačo. Kateřinko. Konec blogu. Chceš něco říct? Nechci. Žádný rybičky ke mně nepřipovali tady. Možná odpoledne. Uvidíme. Možná na druhý pláž. Sexy ofinka. Ježiš, tak se jdeme ponořit. Hashtag sexy záběr. Ta nudle tam. Rodiče si ze mě udělají srandu. You want to say hi? No. Dad face reveal. Hello. Hello. Je 1:17 a teď si jdeme dělat oběd. Budeme mít jenom toustík, protože pak půjdeme zase plavat. My tady na tady tom ostrově, protože bydlíme 2 minuty od té pláže, chodíme i ráno, i odpoledne. Takže ráno chodíme, jak je tady. No, dnes máme v plánu jít na jinačí pláž odpoledne a pak vždycky si zajdeme na večeři. Včera jsme byli na obědě venku a dnes se nám úplně nechce, tak většinou ale to děláme doma, ten oběd. Teď jsme na Pory Beach, ale to je jako přesně to samé, podle mě, jak jsme byli ráno. Takže asi sem, nevím, jako asi nepřijdeme znovu, ale strašně blízko odsud je jedna pláž, ona se jmenuje Hala Beach. Hala je v řečně mléko. A tam je jakoby jeskyně a ta voda je jako v jeskyně, nevím, tak půjdeme k té jeskyně teď, nebo se tam pokusíme dojít, uvidíme, jak je to tak těžký dojít. Tady je Pory Beach. Musíme přelézt přes ty kopce, aby jsme se dostali na Hala Beach. Lidi, teď jsme našli tu pláž a tam fakt nepolezeme, protože my bychom se zabili. Jako já nechápu, jak tam vlezli ty lidi,
Ale já tam nejdu blízko, jak tam spadnu. Ta pláž je tam dole. Když vidíte ty vlny, tak tam se mají plavat. Jako je to něco jináčího, ale já fakt nevím, jak to bude. Takže my se vracíme zpátky na tu pláž. Aspoň jsme to viděli, no. Je 7:30 a právě jdeme na večeři s rodičema. Chceš říct ahoj? Ahoj. A já mám teď malý fit check. Mám tady ty černý šaty na sobě, tady ten pásek, kabelku, řetízek, druhy a pak tady ty boty mám, sandálky. No a my tady vlastně každý večer jíme rybu a dnes máme spíš chuť na maso, tak uvidíme, kam se sedneme. Asi nějaký šuvlajč si dáme, vůbec nevím. Už jsme si objednali, přišla Coca-Cola jenom. A já jsem si objednala těstoviny s fetou a se zeleninou a s nějakou omáčkou. A uprostřed budeme mít řecký salát. Dad, what did you get? Pifteky. Get! A já mám kuře s citronovou omáčkou. Dad, you want to introduce yourself? How should I introduce myself? I don't know. You like physics? In tech. In English. In English? Yes. Who's listening to me? You don't speak Czech. How are you supposed to speak? You speak Czech. Ahoj všichni. Na zdraví. Na zdraví. Java. Řecký salát, místo féty tady máme mizifru, je to podobný, a tady máme různou zeleninu, no, a olivový olej. Lidi, když jsme v Čechách, tak chodíme do Kauflandu třeba, já nevím, a ten řecký salát normálně oni ho udělají tak špatně. Oni na tom normálně mají marudy, jak se říkáme? Salát. Oni tam normálně mají jako salátový listy, vidíte tady salátový listy? Jako, a pak tam dají jeden malinký kousíček fety, ty. A olivu jednu. Co to je, Kauflande? Tady to je řecký salát. Ach. Tak, jdeme ochutnávat. Moc dobrý. Tak, lidi, my teď jdeme do města. Tady jsou moje rodiče. A ono to je trošku nahoru do kopce. Restaurace, jak jsme teď večeřili, tak jako mám vysvět. Tady ten ostrůvek je úplně malinký. A tady je přístav, ta pláž vedle. Náš pokoj je 5 minut od té pláže. A pak se jde trošku nahoru a ono to je Tachora, což je hlavní město toho ostrova. My jsme večeřili před tou chorou, právě na toho začátku. A teď my musíme jít nahoru na kopec, aby jsme se dostali jakoby do toho centra ty chory. Takhle to tady vypadá. Ta chora na tady tom ostrově je jako taková menší, ale je všechno bílý a modrý. A my teď jdeme vlastně na zmrzku po večeři a našli jsme novou maminko. Jak jsme, zmrzlinárnu? Novou zmrzlinárnu? Jdeme na zmrzku. No, a tam jsme to nikdy nejedli, ale my vidíme všechny ty lidi držet ten kelímek z toho. A my jsme včera trošku to prozkoumali a našli jsme, kam se chodí na tu zmrzku. Jo, a tady je takový i bar a je to tady narovaný, takže je tu život. Jako dost toho života. A je to o hodně menší ostrov než ten Milius. Takže tady máme zmrzlinku. Ježiš, já jsem prase. No, pro směnu. Takhle to vypadá v stichy. Já jsem si vzala bueno. Je to strašně dobrý. Je kolik hodin? 9:43
A vrátili jsme se na pokoj, teď si jenom půjdu umýt nohy, protože s těma botama vždycky jsou otevřený. A pak si vyčistím zuby a pak půjdeme spát. Já jsem mrtvá. Já po každý nedovolený jsem úplně mrtvá večer, myslím se z toho plavání. No já nemůžu se dočkat, co vzít pyžamo a už budu jen ležet a nic nedělat. No, tak tady ukončím dnešní vlog. Doufám, že se vám líbil, nezapomeňte mi zanechat like a tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.